Čau, to je tady Michal, vítám vás u 20. dílu tady ukázky mých povedených replayů. Tentokrát, jak jste jistě poznali, tak jsem na common testu a je to z toho důvodu, jelikož odsaď bude většina replayů. Těch replayů mám celkem připravených 6 a z toho teda 5 je z common testu. No a jeden teda z klasického vodka, tak jo. No, čili já to asi nemusím prodlužovat a můžeme se jít mrknout na ty replaye, tak jo. Čili říkám, připravených 6 replayů, 5 z common testu a jeden teda z klasického vodka, tak jo. No takže u prvního replaye zatím čus. Tak jo, první replay, tahle bitva se odehrává 3. srpna ve 4 hodiny odpoledne a předem bych chtěl říct, že tady to jsem nehrál já, tuhle bitvu, ale hrál to kolega tady od nás z práce, kterému jsem půjčil ten účet, chtěl si to vyzkoušet, takže si tady vzal T3485M, což je tank, který mám asi měsíc, je teda v sedmičkovém matchmakingu, na sedmičky jsou jenom tři, tak jo, a bude to replay, kde to docela dost potahal, takže se na to můžeme jít podívat. Tenhle ten replay je uploadnutý na whatreplays.com, ten odkaz na ten replay vám když tak hodím do popisku videa. Tak jo. No, čili můžeme se jít asi podívat na to, jak to potahal. Takže máme tady teda mapu. Já myslím Karelie tohleto, jo, Karelie. Tak jo, no a jedeme. Uvidíme, jak to bude vypadat. Sám jsem docela na to zvedavý, tenhle replay jsem už neviděl ještě, takže teďka to vlastně komentuju živě, že už slyšíte moje přímo pocity. Ne, nekoukal jsem ještě na ten replay, takže nevím, jak se to bude odehrávat, vím akorát, jak dopadne ta bitva. Posílal jsem screeny z toho i Zekirovi, takže uvidíme, no. Tak jo. Takže jdeme se. Je teda tady koukám nahoru. A je tady teda s ním sůčko a AT7. Koukám, že se tam ještě trošku nějak buguje. Ping 170, co to je, ty vole. A tady je panter bokem. Prc, jedna rána. Miss. A tady je Type 64. Tak už se nabíjí heč po další ranou. Type cinka a dostává za 300 jedna. To dá, nevím, co bylo za mis. Type je, koukám na golděnej a type je dole. Šou na dvě rány, na tři. Tak jo, no, takže už má teda 700 demič, což koukám, že je 1300 venko teda. Jako to s tím tankem asi nebude. Byl docela stat pedění, co? Tady s tím tankem. Když s ním taky začal hrát. Měsíc jen takhle, že v garáži. Asi jo. Tak, takže je Panther Cink. Overmatch ale funguje. Víš, nevím, jestli tady to je zrovna overmatch. Tak, a je Panther dole, dokonce ho cinknul, ale to je 34 S už ne? Což je teďka ten nový tank za tu kampaň. Kurskou. Já jsem si chtěl akorát získat ten odznáček a to 34S nepotřebuju. Je v podstatě klasická 34, akorát mám trošku větší pancíř. No. A to je sedmička dostala stát u kamenu a už to je akorát se slučkem. Nevím, proč tam je teda bugnutý a ukazatel penetrace, ale dobrý, už není. Už mám 2 killy a 1000 damage, což už jsou modrý staty, wow. Za 6 rán jsou modlý staty. To fakt bude docela zajímavý tančík tohleto. Už spotu tu 34S. Tak ano. Já za ní koukám nějaký assist. A 187, kolik to má vlastně alfu tohleto? 180, že to dal koukám jen damage. Sice jenom 7 AP čekal dál, mezi tím teda naši propušovali tu pravou stranu. Je tam už akorát Cromwell B, tak už ani ten tam není.
No. A teďka jak to dopadne, že jo? Od spousty tanků už je na ránu. A musí zabít tu 34S-ku. Tak je, takže kepujeme, máme minutu a půl do kepu. Sučko je dole, a teďka jenom ta 34S určitě pojede, to není blbej. Asi 5000 zbytek 1200 penko, není blbej. Jo, takže 30 už kepnu to. Přítel vyhrává o 5000 APček, to není šance ustřílet tohleto. Už je to 20, kámo. Ale kepujeme, už jenom minuta do kepu. 34S. Už má kepnutou půlku. Čas se úspěšně odpočítává. 3300 venko, či už teď to je dobrá hra. Kdyby ho zabili. A 34S, bounce. A on ho taky bouncnul, kámo, ty kráso, a rengečko. A kill? Lol. No a ti se nemají šanci vrátit. No možná by ta škodovka, to jsem stihla. Ty heaviny určitě ne, 80% kepnuto. A už jsou poslední dva, s tím, že teda ta AT7 se za chvilku chcípne. No, sučko jede. Teďka by tam to sučko mělo lepší posádku. Tak se to svítilo, což už teďka asi svítí. Nevím, ještě tam není žárovka. A kepnu to, lidi. LOL. 9 tanků zůstalo naživu a prostě se nedokázali vrátit. Ty metka, ty by to v pohodě se stihli vrátit, takže to byla moje první kolobanovka. Sice ne teda mojí rukou, ale... Za to mu potom budu muset koupit nějakou flašku. No. 3800 venko, lidi. 14 nastříleno, 600 odcinká, no jako to byla RNG bitva jak svině. A 300 nějaký asist, no, dva tanky spotlí. 3 kily. Útočník je doma. Kolobanovka moje první je doma, no takže 3. srpna 2018, 16 hodin 09, 16 hodin a 9 minut, tam se začala bitva, kdy jsem si dal svoji první kolobanovku historicky. Tak jo, no, čili to či ještě jednou opakuju, tady ten replay budete mít tak v popisku tohle videa, odkaz na něj, tak jo, no a můžeme jít na replay číslo 2, tak jo, čili u druhého replay zatím. Tak jo, druhý replay, tentokrát je to z common testu na 1.1. Vidíte, že už tady jsou nějaký změny, třeba tady v tom odpočtu, že to vypadá trošku jinak. Tady vidíte, že nějaký mise. No, tady je to teda common test. Mám GVSovku, chci si ji vyzkoušet teď, když na ní expim. Tak jo. No, tahle bitva se tady odehrává 3. srpna v 19.02. Tak jo, no. Full desítkový matchmaking, mapa Pouštní řeka. Složení, vidíte to tady, mám tam tady teda nabiják, maskovačku. A ten vylepšený pohon dělá na to rychlejší zaměřování a pak žrádlo. Rozhodl jsem se, že devítkou, desítkovou artinu budu hrát určitě se žrádlem. Video tam je nějakých 30,6 vteřiny, myslím, že tam je. Takhle s tím žrádlem a se 100% posádkou, s bijákama. Tak jo, no a spousta těch nových Poláků, kteří vlastně jsou tady nově. Teďka tady od toho common testu. Tak jo, no a ty se namířou prostě na střed. Jinak o tom, co tady bude za novinky tady v té verzi, no tak o tom zítra budeme se za Kirem natáčet video, takže no já budu natáčet video, za Kirem se pokusí streamovat, uvidíme jak se mu bude dařit. Jo, takže tady jsem si říkal, hele. Tak tady jsem si zamířil na toho Panzra. Můj první výstřel z GV stovky.
za 600. Zrovna. Krása, tak jsem se trošku posunul, neviděl jsem, jestli ta jejich artyla nebude nahoru kantrovat. Teda by byl vykantrovaný. Tak. Proč mi ten zobrazuje, kolik jsem teďka nastavoval? Že jsem teďka nastavoval asi 19 APček do toho panzera. Sedmičky. Tady jsem si říkal, hele kámo, tak to bude docela splash. Tady jsem docela litoval, že nemám T9 dvojku, tyjo, to by bylo ještě drsnější. Jsem... Už všichni dostali splash, ale... Jo, teďka už to ukazuje ten stan. Tak tam to možná nebylo, že to možná natrefili přímo jeho, no, tak teďka to ukazuje ten stan, jo, tak to funguje, dobrý. No, že vidíte, že během chvilky díky jednou výstřelu jsme nastanovali 2-2. Prostě... Tady jsem si říkal, no tak kamaráde, pojď jako. Uvidíme, jaký máš pancíř na 561. Jo, někdo mě říkal, že to je prý opancéřovaný tohle tereč, tenhle typováci. Tak jsme to vyzkoušeli, pancíř to asi nemá moc. Když jsem tomu dal za 500, 900 stan. 3, trojka už stanem prostě. Tady jsem si říkal, hele kámo, ten type, ten je... To není ale hůfný, co viděl tady, to je to APčkový. Jsem má hůfu 600 a toho jsem se vlastně až teďka. Tak. Za 530 prostě do boku věže type. Jak má vlastně pede na tom Hčku? 53, jo. Kámo, já se těším, až tu GV100 boomy ty normálně. Kámo, tady ta bytla mě tak naladila. Tak. Možná dáme jeden stream, kdy budeme vyloženě expit ty německé artiny. Uvidím. Jako rilou 30 vteřin na desítkový artyně, kámo. Jak já se na to těším, ty krása, jako. Tady jsem si říkal, no, chci damage nebo ten kill. Nakonec jsem si vybral toho Conquerora, bohužel jsem trefil ten shooter, takže dostal jenom za 107. Nějaký malý splash to akorát byl. A tady jsem si říkal, no sakra, snad to nepropušujou. Víš, jako máme tady 4005, grilla, E3, ale Leoše tady je. Takže jako, stopka tam předvádí nějakou akrobaci, tady jsem si říkal, no tak jako chci kill. Byl jsem si jistý, že toho tady pas snapnu. Už jsem původně toho Conqueror, ale pak tady jsem si říkal, hele ten type, kámo. Byla by škoda toho dobře se nevyužít, když tam byl takovýhle kill. Víte, reload 28 vteřin. A už jsem něco měl, takže říkám něco kolem ty třicítky to má. Tak jo. No. Bitva je 8-2 během 5 minut. Já jsem si tady už nastřílel dvojku, trojku na stanova, takže pětka combine. Se sítkou artinou mě to nepřijde, tak špatný pětka combine. Na to, že s ní hraju poprvý. Prostě já jsem nikdo neskoušel GV100. To je první bitva s GV100. Pro mě historicky. Tady jsem si říkal, no, krásně mi tam do té rány najel. Jo, za 380. Vidíte, 28 vteřin. Tam jsem už něco měl, že něco kolem 29-30. Tady jsem si říkal, 4005. O, 4005. Bohužel je za šutrem, tak to jsem nechtěl moc riskovat. A tam jsem si všiml, že je grill na otevřený pláni. Tak samozřejmě to chci využít. Bohužel ještě nabijím. A oni zhasli, škoda, těsně. A nebojte se. Já jsem si takhle trošku nějak poklítal, aby jako, že tam mířím, tak... Jako, aby tam mohli... Že tam mohli přijet a... spotnout to, ten grill by mohl být docela zajímavý. Přece jenom to má nějakých kolik 20 pancíř, myslím. Pro mě na té věži, takže jako to by jsem probil tím venčkem. Kam já se těším na tu GV100. Říkám, někdy možná dáme stream, že budu jenom expit artiny. Artinu, to osmičkou, už jsme na osmičce. A říkám, 9-10 zábu jezdí s čokoládou. 9 jsem si popravdě ještě neskoušel. Tu si možná zkusím zítra. A 10 tady byla docela slušná, než jako byla to jedna bitva, jako. Nemůžu posuzovat, ale jako tahle bitva mě zrovna tak navnadila, je to 12-4, že jako já tady na ty dva tanky, co jsou tady. Jsem jako klikal, jako aby tam měli spotnout, že... A oni se mezi tím přesunuli. A jak se prostě drží u sebe, kámo. Ten jsem si říkal, krile, stůj. Stůj. Stůj.
Něco se mi to dotáhne, tak prostě se kdo rozjede. Tady jsem fakt váhal jako po čem střílet, jsem si vybral toho grilla, no. Bohužel grill co rychle, než tady naletí, takže dostanu za 326 splashem. Ale... jako... i to se počítá. Takže už máme 6 combine. Škoda, toho grilla nedostřílili. Jo, kam? Když by ho rozstřílili s tím stanem, bylo by tam už 14 HPček. Já jsem si říkal, že toho grilla přece musím trefit. A jim možný. Grill zhasnul, už jsem se rozsvítil. Jako fakt jsem váhal, po čem tady střílet, tak jsem si říkal, že zkusím tohle. Bohužel jsem to trošku neodhadnul, takže... ale dostali takhle oba dva. Bohužel ten grill dostal až o vteřinku později, než dostal do těch 12, takže jsem dostal z toho jenom 400 stanem, ale... teď jsem si říkal, škoda, že mu ten stan nezůstal, tyjo, za ten požár, kámo. No jo, takže teda z mý strany 3-4 nastříleno, 3,5 nastanováno, 7k combine. Bitva trvala nějakých 8 minut, jeden kill. Jako 7k combine na pouštní řece, GV 100. OK. Nebyla špatná hra. Tak jo, takže můžeme jít na replay číslo 2. Pardon, 3. Tak jo, třetí replay, ta bitva se hrává 4. srpna ve 11:30 odpoledne, no a jsme zase na test serveru, jsem tu se Zekirem. Zekir má 4005, já mám té stopku, chtěl jsem si to zkusit, no. Mám pan Winberg, naproti těch 4005 hodně mých, ale taky nemáme málo. No a řekl jsem si, že pojedu zase a tam zkusím trošku spotit. Tak jo, takže jinak je to z toho videa, který jsme točili o test serveru, takže tak se slyšet, jak to probíhalo, že by tak si to můžete pustit. No a odpočet dlouhej prostě. Tak, takže už jedu, taky říkal, že pojede někam na G1 do, že tam zkusí něco nastřílet. No a tohle je moje třetí bitva na publiku, tady s tím tankem. První byl na opatství, tam jsem detekoval TVPčko, Zeky mu to 4005 dal za 17, já jsem z toho nedostal ani jeden assist. Prostě detekoval jsem ho, o vteřinu později dostal a no a nic. Tady, co by dělal, až ten Centurion spotne. Až tady prostě. Mám tam plný kamo, jo, na té posádce. No to je všechno ukázané ve videu, takže... říkal, zkusím. No. Ping, naštěstí, že jo, mě dignul a tady jsem si říkal, tyhle baťák si pro mě jede. Ne? Tady jsem mu dal jenom detrak. Tak jsem si ho dal na automatiku a... dobrý, netrefil se, tak jsem se tady začal kroutit, za mnou je 4005 a 57 hevina, ale nikdo mu bohužel nedokáže dát ránu. No, takže mě hnedka rozjebal, hnedka na začátku bitvy, tak jsem si říkal, ty je to zase bude bitva. Prostě nikdo tomu baťákovi nedá ránu. No. Tak tady máme 4005, tak jsem si říkal, ty krás, to by mě píknul, jak jsem řekl. Ko, no. Zatím máme 800 damage do toho baťáka, nějakých 500 assist. A naše 4005 jede dopředu. Jsem si říkal, no, uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, takže, co ťák je mrtvej. Já to tady spotnu grilla, prostě ty křoví, jo. Prostě spotnu grilla až tady. Tady jsem zkusil osla, bohužel jsem trefil tu zemi, stěl zaječ, mej, tady jsem spotil Sheridana. No.
Do grilla prostě dostal za půl, já jsem z ní dostal jenom potom stovku. Já jsem si říkal, co ten Sheridan, tyjo. Ale už máme 1100 asist teda z toho. Další 4500 jsem spotil, ta naše už bohužel umřela, takže... 408 asist. Pro ní. Já jsem si říkal, tyjo, co ten Sheridan, bude mi hovnit, si to jině vypnu. Si říkal, no zkusíme to, ona měla by mě teoreticky spotnout. Taky že ne. Až teďka Sheridan je spotl. Tak dostal ránu, naštěstí to poslal do země. A 11 asist do 4500, takže už máme trojku asist. Ještě něco do Sheridana potom. No a říkal jsem si jako, co teď? Co tady jsem si říkal, že bych možná zkusil to město, vyjelo tam pade Bčko. Bohužel však ta stacionální 880 mi tu střelu sežrala. Říkal jsem si, no, pade Bčko asi nabíjí, co? Tak jedna rána. Bug, že teďka to píše Armor Not Penetrated, ty již ho prostě prostřelíte, no. To je buglí, 57 hlavina tady mezi tím chcípla, no. Kill už je taky mrtvej. No, takže jako... Už máme čtyřku asi, combine, takže... Bylo trojku asi, no, jako už jsem si říkal, že už to není asi tak špatná hra. Na tu mapu. Já jsem si říkal, no, pojď s tím PDBčkem, chceš si určitě něco vysypat, tak pojď. Furt jsem čekal, jak kdy na mě vyjede ten Sheridan, aby mě dal, že mě má na ránu, že jo. Dal, když mě rolne, tak mě dá. Mám furt 390 a já mám 375, takže to má dost velkou šanci, že mě dá. Tak jsem furt jako čekal, kdy mě to blikne ta žárovka a vyjede na mě ten Sheridan. Jak mám tady rolo nějakých 5,6 vteřin díky tomu žrádlu. A tady Sheridan už jede. Já jsem si říkal, no, dostaneš. On se naštěstí netrefil. A jako doufal jsem, že ho někdo zabije, tyjo. Bohužel však nikdo. Jsem tady chtěl udělat takový kolečko, kdyby náhodou Artina. To nevím, co ta věž teďka dělá. No a říkal jsem si, ty kráso, tam je padebečko vidět. Tak pojď, jedna rána, pojď taky ten kruh velký. Tak já se svítím. No a už je jenom já. 4005 karty, no. Jsem si říkal, no. Jako, máme se ty 4005 vidět, ani jedna na mě nekouká, tak si dáme trošku farmu, ne? Nebyla druhá, jsem se radši zajel a tady jsem si říkal. No, je mi jasný, že jsem asi brzo mrtvý, ale ten kill ještě chci. No, tak Sheridan si mě zabil, vidíte, že mě rolnu, ale já jsem si dal ten kill ty 4005 a za to jsem byl hrozně rád, že jsem aspoň to povedl. Takže teda z mé strany trojka nastřílená. Nemůžu se přepnout, škoda. No, takže teda, jo, takhle to je vidět dobrý, takže trojka nastřílená. Trojka nasvícená, 11 od synka, no jako. Já si myslím, že na to, že to máme třetí bitva s tou stovkou, že jsem to vlastně nezahrál úplně špatně, ne? Tak jo, takže můžeme jít na, na čtvrtý replay, tak jo, či u čtvrtýho replay zatím. Tak jo, čtvrtý replay, tahle bitva se odehrává 5. srpna 9.35, no. Jsem se Zekirem na common testu, zase jsme to točili, takže kdo to chce slyšet živě, tak se to můžete pustit. Tak jo, no a já mám 2.6.1, kterou jsem si ten den vyzkoumal před natáčením, Zekir mám baťáka, máme mapu Redshire, co čistý desítkový matchmaking, no a říkal jsem si, že uvidím, taky se teďka uvědomil, že má stokový dělo na baťákoj. Že to je prej nezvyk, když na desíce ještě musí zkoumat dělo.
No, že tam má, že se rovnou nabíjel prej goldy. No, však. Tak on tam je slyšet na tom videu. No, takže... Tam jsem zamířil, říkal jsem si, že zkusím, kdyby tam bylo nějaký to terečko tady u toho kamene, občas tam nějaký stojí, tak by tam náhodou něco bylo, tak to zkusím. Tak je to moje první bitva s 27 historicky, takže jsem nevěděl pořádně, co od toho čekat. Jo, tady mám nějakých myslím 24 vteřin a tady jsem si říkal, zkusím zamířit na to TPčko. No. Výseč dělá teda jako nic moc, mohla by být větší. No, tady jsme si předsadili, že mu dali detrak, takže takže Conquerorové se trefili, ale já ne. No, tady jsem si říkal, tyhle, tady se rozhodná rozdělili typové a já nabíjím. Tady teď mám nějakou půlku nabitou, ale píše to 14 vteřin, takže no jak 27, 28, 20 vteřin je to, myslím, nabíjí. Mám tady teda zase žrádlo, nabiják za bony, tady jsem si říkal prase. Bohužel rána spadla, že jsem dal jenom za 14 tomu TPčku, ale to je aspoň nějaký stan z toho je naskočil, takže během pár vteřin máme 14 stanů. No. Říkal jsem si, no máš, to čeho teďka, do účka, ško se jíbe, to není dobré. Ale zkusil jsem tam, trefil jsem šuter. Tak jsem si říkal, no tak jako 2.7 asi nebude úplně pro mě. Tady jsem viděl Super Conqueror, tak jsem si říkal, no, uvidíme, jak to dopadne. Přešel jsem si nemám zkusit tu E4, ale jsem si říkal, hele, kamaráde, kdybych tě probil na ten motor tam. Tady je prase. Tak, prase bůčkem. Za 132. Prase bůčkem, OK. Říkal jsem si, no, ty kráso, jako... A je to docela zajímavý. 13 vteřin, reload, no, jsem nějaký půlce, takže nějakých 620, no, zhruba plus minus. Ten čtyřkrát na treku, jak jsem si říkal, no, jako to by mohla být docela slušná rána, tohleto aspoň. Takže jo, za 255 to byla hodně slušná rána. Samozřejmě beru to ironicky. Tak jo, a nepřátelský tým tady jako docela slušně pušem, už tady mám akorát jednu 277, co tady brání. Tak jsem si říkal, no ty píčo, jako... Asi jsem skončil, jako mám už trojku nastanovanou, díky praseti. Ale jenom 400 na střílel, tak jsem si říkal, že jsem se jako docela rád nastřílel. Jsem si tady předsadil na toho typa. Rána přeletí, takže jenom za 63, ale zase 200 stanem. A 1800 detrakem. Jo, takže jsem si říkal, no ty tady ten replay na YouTube, ty už mám pětku. Kombajn, takže... Možná vlastně už přes pětku, už mám šestku kombajn. 37 nastanováno, 200 natrekováno a 400 nastříleno. Tak 306. A říkal jsem si, sakra, no, jsme v píči, 300 dalších stanem. Tady to je stovka versus 60 TT. Jsem si říkal, že musím pomoct s tím typem. Už jsem nebyl dost rychlej ten reload, takže a i to zkusil a říkal jsem si. A jsem jasný, že babak jsem říkal, že prostě no chudák, skočil mu stan a teďka dostane další, bohužel nedostane. Škoda, kdyby se mu trefil, to musím mít tu asi z něj. No, to jednak jsem si říkal, hele tady, Super Conqueror. Zakrně o něj prosil, ať ho trefím, jako spotí. Ten Conqueror zhasne. Tak jsem si říkal, no ty krása, jako zatím nastřeleno nic moc. Jako asi s tím máme slušný. A nastříleno. Jsem si říkal, hele Conqueror, tak zaky střílim. Za 324, krásný direct hit. 405 starem. A 78 detrakem. Jsem si říkal, ty pičo, plná je sedma skoro, no plná půlka, peček. No, ale hele, nepřátelský tým tady měl všechny heaviny, pušoval a v podstatě, když se mrkneme, tady bude krásně vidět, tak hele,
všichni chcípy v podstatě na jednom místě. Tak než jsem si říkal, že jsou ty TPčka, že bychom je mohli zkusit. Víte, prostě jak tam všichni chcípy na tom jednom místě, těla. Nechápu, jak se vám tady to povedlo otočit. Za 220. To jsem musel jenom 500. No, on možná dal za 500, 400 litrakem. To je hrozný tady to, tady jsem měl hroznou ránu asistu, tyjo. Tady v té bitvě. No tak když bylo čeho střílet a pak se to RNGčko nějak srovnalo, tak jako... 4005 to vyřešila. Jako, říkal jsem si, že tady bych v tom animáckým týmu, jak by bylo asi hodně nasraný, bych věděl, jak to tady ty naši prodali. Jako my jsme měli výhodu, že jsme měli ten kopec, kde jsme mohli být za kempeň, jsem si říkal kill, taky že jo, 184, ten kill jsem si chtěl dát. Vidíte, 21 vteřin, no, plus minus. A co, není to ani 30, no prostě, ale jsem si říkal, no ty krása, jako. Ten kill má, za to jsem byl rád, ale jsem si říkal, to je teplečko, jo. 2000 HPčka má ještě, tyjo, co tady dělá. To si říkal, pojď, reloading. Tady prdel, no tak jsem tam zkusil poslat. Myslím, že už asi model, možná dostal nějaký miniaturní splash. Ano, já jsem něco dostal. Možná na nějaký 200. Cirka plus minus, tady jsem si říkal, škoda, mohl být kill, tyjo, tady. Když jsem si počkal. No nic, tak jsem si říkal, že to zkusím. Jako není jistota, že vidíte, kde jsou ty tečky, že jsou i na vrcholku toho kopce, tak jako není jistota, že to dám ten kill. Jo? Střílím. Taky že jo, trefilo to ty tečky, co byly na vrcholku toho kopce, no tak ale. Takhle jsem mu nedal ten stát, mohl být dalších 100 asist. Víš, jako ne, že bych tu stavku potřeboval, ale hodila by se. No, takže... Já si říkal, no... Jako... Kill bude? Nebude? Rána zase spadla. A ani se mu to dostat nedal já, takže z toho ani nemám ten assist. Taky říkal, že naše E5 je bot. A Conqueror ho dodělá teda. No nic no. Tak jsem si řekl, no takže teda z mý strany 15 je nastříjeno, 2-6 nadetrakováno, 5 nastanována. Ale jo, Artiny jsou nerflí. No nic, takže můžeme jít na replay číslo 5, takže u 5. replay zatím. Tak jo, 5. replay, tahle bitva je zase z 5. srpna, ale odehrávala se v 10 hodin dopoledne, takže to znamená o nějakých 20 minut později od té bitvy s tou 261. Já mám 26. Přidali tady na to common testu, kdo by to chtěl vidět, jak se pojďte na první díl, tam jsme si všechny novinky ukazovali, co se kterým a jsme si to tam, že tam to uvidíte, uvidíte tam i tady tu mapu, takže si se k tomu nemusím moc vyjadřovat, no. A říkal jsem si, no jako, když jsem chtěl jít doleva, ale pak říkal, že to zkusí doprava a uvidíme, co tam bude, no takže jo. Moje historicky první bitva s 263. Na historicky první bitva tady na té mapě, co jsme měli a to na té replay uvidíme, takže uvidíme, jak se mi poprvé daří, když jsem poprvé hrál tady na té mapě, jak se mi dařilo. Tak jo. Tady mě se kliká, kam bych mohl jet, no. Takže bych si říkal, no tak jako zkusím tu cihánu a uvidím, jak se na ně tam bude dařit. Tak, takže... Jedem? Jo. No. Tady jsme byla trošku nějaká... My jsme špatně domluvili, proto tady to má SBC klikání na minimapu.
No, všechno můžete slyšet na tom videu, co jsme točili. Máte tam i ty Sekirův pohled. Takže... Říkal, no co ta testovka, bude vidět, nebo baťák, kdyby píkli. Má tam ten Sekir tu houfnici? Martinka, tady taky brečí, že prostě polají to střílí Martina. No jako já jsem si říkal, no jako uvidíme. Já jsem si říkal, zkusím najet na ten železniční násep a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže tady už mám teda to odpověď, nebo to hrát se čekuje, hrál to teda full gold, ale... To je jedno, tady jsem si říkal, no tak co jako tamhle vzadu? Lidský si tamhle. A i píku je Conqueror. Tak. Na vanu. Dostal za 516. Na zápal hoří. A dohoří. Tady ho dodělal. Tak já jsem si říkal, no co ta 49, nechtěl bych píknout? Já jsem si říkal, zkusím si trošku popojet, abych viděl ty heviny, co jsou ty cihelně. Tady jsem si říkal, ty to je pečko. Kam ho probít? Tady to svítilo zeleně, bohužel to vítilo ty věže, no. Pouze to musím naučit probít, jak je to nový tak, na to ještě pořádně neznám. Kde to má ty weak spoty. Jako, když to se střelem dingám na vanu, tak jako... Asi bude celá problém. Tady baťák dostal od Atli, takže dostal track, takže... Frida máš, 576. Chudák. No, tak jsem si říkal, že dodělám toho baťáka, taky že jo, za 430, takže baťák je můj. Dnesky mě obětoval 900 HPček, to od něj bylo slušné. Tak jsem si říkal, no, co jako zkusit. Tady píkuje tím bůčkem, tak jsem si říkal snipe. Byl snipe, ale nepenetroval jsem. Nechápu proč, jako tady to plně mohlo projít, tady to střela. Nechápu proč to neprošlo, jako letělo to přesně tam, kde to svítilo zeleně. Tady no, tak jsem si říkal, zkusím poklop, no, není tam moc vidět jako. Ale bohužel střela mě spadla do té hlíny, jak by se to možná trefilo a ten damage dalo. No, bylo nějakých 12 vteřin cirka, plus minus. Já si říkal, no zase ta hlína prostě. Kolik jsem začal být docela trignutý, protože prostě budu trefovat tu hlínu. Tady je ta desítka, tak jsem si říkal jako kam tu. No jo, takhle pěkně ukázal, tak na tu vanu už to snad musí projít, taky že jo. 1035. Tak jsem si říkal, no ještě jednou, ty bude kill. Ne, tady to jsem možná mohl zkusit tam poslat Zekir. Prostě spešte tam s tou 49. Nevím, že už je na ránu od všeho, tak jsem si říkal, no, že ti taky ušetřil trápení, tak ze srandy jenom, samozřejmě bych do něj necvaknul tím levým tlačítkem, ale... Jako... Dal jsem se ho. Já jsem si říkal, že zkusím najít trošku dopředu a uvidíme, jak to dopadne. Tady vyjížděj, takže... No, ale něco jsem si tady od toho sliboval, cinko mě. Můžeme se jenom mrknout kamně cinko tím hítem. Jo, na vrchní pál, tak tohle neměl fakt šanci penetrovat. Tohle fakt neměl šanci penetrovat. Tak no, jak jsem si říkal, to já z toho dostávám assist, jo. OK. Jsem si říkal, nepenetruješ, dobré, tak jsem si řekl, že zkusím jít do boku. A moje ta 4005. Si říkal, že od ní bych jako nechtěl dostat. Tak jsem na ní čekal, ale nechtěl se rožnout, tak jsem si jako říkal, že zkusíme do boku a pak se zkusí schladit do ten barák. No do boku, do zadku, takže... Šup, říkal jsem si, chci kill. Zekir si jede pro Artinu. Tak kill mám. A tady 75. Já mířím na Zekira. To si říkal, no. TPčko. Tak jsem si říkal, že si zkusím tu 705.
Bohužel, není vůbec fokusovaný, míří furt na Zakira, Zakira jednu Lartinu, jsou se pět kolipa Zakira. Jako, je se hodně fokus, no, jak ten Zakir mohl přežít, no, jenomže. Tady jsem si říkal, že chci další kill. Nebo aspoň damage, teda ne, kill. Tady jsem si říkal, no, nepenetruješ, nepenetruješ. Naštěstí má malý děl, takže jsem nedostal za tolik, má děl si je sedmičky. Jsem si říkal, to nemá overmatch, jo. Tohle to dělal, tady mě bohužel blokla ta 121. Tak jsem si říkal, no, jako, chci kill. Mohl jsem si dát ten kill, co? 121 tak krásně nahytla, takže bum, kill. Ale taky mě říkali, tam má tu 4005. Takže stejně na ní nevidím, ale tady problikl, jak jsem si říkal, yes, je můj, tak. 4 kily, škoda, kdyby Zekir přežil, mohli jsme si dát bejáky, ale prostě nepřežil, no tak smůla, no. Tak ale z mý strany 4 kily, 3-6 nastříleno, 750 odsinkáno, ještě nějaký asi, to je něco pidi. No takže teda, historicky první bitva tady na té mapě, historicky moje první bitva za 6-3, no jako já si myslím, že to byla tak špatná bitva, ne? A to jsem s ní hrál poprvý. Tak, takže můžeme jít na replay číslo 6. Tak, šestý replay, vlastně je to bitva z toho 5. srpna, tahle se odehrává v 10.54, to znamená skoro hodinu později od té bitvy s 2.63. Ještě s jedním Čechem, který ho taky potkal v bitvě, no takže jsem si říkal, že to zkusíme, uvidíme jak se vám bude dařit s těma super Conquerorama, ten má Artinku. No, a řekl, navrhl jsem Zekirovi, že pojedeme na střel, on s tím souhlasil, takže... No. Tak prostě uvidíme, jak se vám bude dařit. Služení munice je 24, 12, 4, no. Ale opravdu nevím, na co jsem koukal. No a říkal jsem si jako, že zkusíme. A uvidíme, jak se vám tady bude dařit, jako ten Super Conqueror na Haldown, ale je před, je Artina 9-2, ale je to vždycky přes ten kopec nemusel se tak dobře sklopit. Ale všechno uvidíme, co se stane. Tak jo. No, takže... Jedem, Kraken. Kraken si testuje depresi. A říkal jsem si, ty krása, tak uvidíme. Sám tady bude dařit, že budeme tam docela mít OP pozici. A ten Haldown. Dobře se taky skoro, jsem si testoval elevaci. Celá slušná, říkal jsem si Sheridan, nebude vidět, škoda. Máme střívko. Musel jsem toho poslat za jedině, netrefil jsem se, a jsem si říkal, netrefíš, netrefíš, netrefíš. A dobré, on je mrtvý. Není mrtvý ještě, no, bohužel cink. A kdybych byl v tom střelu, tak jsem dostal damage. Proč si to myslím, protože se podívejte na to video. Nepřátelský baťák se utopil. Teď jsem si říkal, uhní s tím Sheridanem. Máme je type. Ale jako vpravo byla ta 4005, jako ty jsem nechtěl dostat. Tady Sheridan, ten teda dostal za 370. A říkal jsem si jako, tyjo, no co tady vidět? My tím zničili to našeho Krakena, nechápu proč, když se podíváme kde. Jo, tamhle ho zničili, nechápu jak teda. Jak to tam mohli zničit, ale... Co už každý z mého štěstí z trůjce. Jsem si říkal, hele, 4005 svítí. Tak jo, dostávám asi za 268. Která je na druhé straně mapy a říkal jsem si, no pojď to 4005, pojď pěkně tam ještě jedno. A tady jsem si všiml, že projíždí type, tak říkám Zekirovi, že projíždí type, ať mu dá rány.
Tady kolega Fartině zapálil tu 4005-ku, ale co slušně. No hnedka uvidíme, až se příště rožne, myslím, že zůstane nějakých akorát 20 HPček. Prostě. No, tak to jako zkouším, furt si jako říkám, kdy to sem přijít nebo ty artyry. Jo, už máme 23, no, oba dva se zekry máme furt full HPčka, tam jsem si říkal, no, ta 4005 couvá zekr. Padly tam stromy. Lebo jo, takže, když tak až budeš moc, tak tam zkus vyslat jednoho blinda. Já jsem tam nechtěl popravdě moc píkovat na tu 4005. Jako. A vidíte, zůstalo mu 37 HPček po tom zápalu. Jsem si říkal, pojď píkni, já chci kill, pojď. Bohužel, nepíkne. A jsem si říkal, hele, co to střevo? Já se jdu pro to střevo. To si tady potřeboval trošku popojit, abych na to líp viděl. Říkal jsem si, pojď píkni tam kamaráde, píkni tam. Já jsem zkoušel trošku, abych nějakou holdom pozici, tak je tam zkusil toho blinda a tu 4005 zabil. No. Říkal jsem si, ty krása, jako uvidíme. Máme STBčko, tak jedna rána, prc, netrefil se. Tak taky ho dodělá. Takže to je dokonce můj spot. A říkal jsem si, hele, K91, pojď pěkně tam, kamaráde. Bohužel jsem trefil tady shooter, on mě cinknul. A Artinka za 603 a... Splashem, pojď, on to trefil vedle mě a dal mě za 603 splashem prostě. 603 mě dá splashem, 92. Vidíte, prostě netrefil mě. Tady vidíte, jak tohle ten splash, kam to poslal těsně za mě. A dá mě za 6 kill, ty píčo. Jako jo. Ale jo, Artiny jsou nerfy. K91, no tak jsem si říkal, že jsem to možná mohl zkusit tam poslat. No takhle mě ta K91 nemá šanci probít. Nikdy jak nemůže dát damage je Hčko. Protože to se nám vysekalo, no takže jako by 8-7, ještě furt to ten nepřítel může relativně otočit jako. Kolej si dostanu do TRT, zase dá dalších 600. Splashem. Prostě splashem za 600. Ten štěstí mě aspoň nezabil nějaký čelný posádky, já jsem si říkal, co taká 91, taky do něj střílí. Tak jsem si jako říkal, že si zkusím popojet a uvidíme. Uvidíme, jak to bude. Takhle je krásně vidět, takže prc. A je papír, taká 91, že inkl mě, chtěl jsem se neuhlovat a 92 zabila Zekira. Tak už mě teda probil, i když to teda, ten zvuk toho cinkání, to je prostě, tady jsem se zkoušel zjistit, kam mě jako probil, a tady jsem si všiml, že je na bázi Afoko Progetto. Cink Progetto. Já jsem zkusil automatiku, hnedka jsem ji viděl, že mě bylo asi, že by to lítalo v té země. No a tady, jedna rána, je to můj spot, takže všechno jde ke mně. Druhá rána. A třetí rána. Takže vlastně celý projekt je to buď to nastřílený nebo nasvícený, je moje. Tak jo, a říkal jsem si, že tady zkusím najet pod ně a zkusím je rožnout na proxy, abych z nich měl taky ten assist nějaký. Dvě dvojka, prostě za dvě rány mě ubralo už liter HPček. Vlastně akorát jsem dostal tři zásahy, dvě od artillery, jednu od týká 91, no. Říkal jsem si, no. Uvidíme, jak to dopadne. Může ten baťák rožil dřív. A zabil, jak jsem si říkal, pojď, bude kill. Naštěstí on se netrefil. Tak jsem si říkal, pojď, bude rána. Jo, byla rána. Tak jsem zkušel uhlovat a mě... Naštěstí trefil ten vrak, tak jsem si říkal, pojď, bude kill, bohužel. A Artinka zase. Tak jsem se na něj nabíjel hečko, každou chvíli, jo, tady hečko. Reload 8 vteřin.
jsem si říkal, že bys tím měl to APčko, jak jsem se ho mohl zabít. Šmejt. Tak ale kolik ve Fartyně ho to dělal. No nic, no, takže teda z mý strany 300 nastříleno, dvojka assist, jako 5000 combine, proč by ne? No, super konkurovali na Glacieru. Tak, takže můžeme jít na... Tohle se musím mrknout, jestli to už bude závěrečný. Jo, na závěrečný replay, tak jo, čili u posledního replay zatím. Tak jo, a v závěrečném replay si dáme takovou trošku oddychovku, tahle bitva je to zase z toho pátého dává 9, takže o nějakou půl hodinu později po té bitvě s tím Super Conquerorem, kterou jsme viděli posledně. Tak jo, no já mám GW 100, kolegové mají 4005, máme tady tu novou mapu, zase tady z té strany. No a ukážeme si, jak vypadá GW 100, když máte možnost si nastřílet. RNGčko vám relativně přeje občas a máte otevřenou mapu. Takže podíváme se na to, jak to bude probíhat ta bitva. Já jsem si říkal, že hnedka zajdu tady do těch křoví zádu, ty jsou tady pro ty arény jak stvořený. Že GV stovka se za ně schová. A to není zrovna mají, tak když se ho porovnáme třeba s tou 4005 nebo s prasetem. To musí skoro stejně velký. No a říkal jsem si, že prostě... uvidíme, jak to dopadne. Tak jo, takže dáme už svítí 4005, jak jsem si říkal. O, pojď kamaráde, pojď. Tady od nějakých 620 vteřin, dal jsem si tam na věci za bony. Šup. Bohužel trefil jsem dělo, takže dostávám za 5 kilo. Ale víte, 620 vteřin, takže nějakých 27, 28 zhruba plus minus. Říkal jsem si, hele, tak oni jsou tady jo. TPčko, 121. Tam jsem si říkal, o grilka, samý papírový TDčka, pojď. Takže říkal, no tak kam pak půjdeš? Bohužel se rozjel dopředu, takže dostal jenom stan. Tak jsem si říkal, hele, tady jsou ty typové, OK. Tak jo, no, tak jsem si říkal, že zkusím tu 121, co mi už takhle pěkně couvá, v podstatě by se dalo říct rovně, tak není žádný problém odhadnout, jak to bude probíhat ten jeho pohyb. Tak jsem to zkusil bez doměření a za direct hit za 542 a 4 krytyčáky, měl jsem být hrozně smutný. Nevím, co se mu dosvítila žárovka, jak proč ty dostal. Já jsem si říkal, hele, co to je za to, grill? Proč jsem zkoušel toho grilla, chtěl jsem jako ukázat, no, takže už máme 999 damage, magický číslo. A když jsem si říkal, proč je to, tak jsem si říkal, hele, tady to bude slušná rána, kámo, tady to. Mrt. 700 na jednu ránu do dvou tanků, proč by ne? Takže 1700 už nastříleno. Bohužel furt jako zatím žádný stan, jo, nenaskočil. Já jsem si říkal, hele, ten type, ten tam furt takhle stojí. Tak pojď kamaráde. Pojď. Tak rána letí, letí za 273. No se tím kam jsem ho trefil, no. Tam pod to dělo, to má teďka že do toho nejhoršího místa, do toho nakopeného plátu. Ještě ani spod tím letím uhle. Můžu být rád, že jsem mu tam vůbec dal nějaký damage.
Tak jsem si říkal, ha, to je, já jsem furt chtěl toho grilla zkusit. 12 hápek. Jsem si říkal, veze to nebo grill? Grill nebo šance na hodně slušný roll? Tak jsem si jako říkal, že zkusím to veze to, že chci ten kill. Bitva je 2-4, takže už jsem si začal říkat, začal myslet, že to jako asi prohrajeme tuhle tu hru. Přece oni mají dva typy, my máme jednoho, který je navíc ve vesnici, tak jako 387 type do boku věže. Tady ujíždí ten grill, to jsem si říkal, že potom na tom fakt jako nestřílím. A tady je to VZ to, tak jako jsem si říkal, no, jako chci ten kill. Tak jsem se ještě trošku posunul, abych měl na něj tu lepší rozteč. Tady předsazuju. Přímo na ně, bohužel se rozjel dopředu, takže no ono stejně by se mu asi nic neudělal. Ta rána tak hrozně přeletěla. Jak je zničené sátel spolu 4005, myslím, že říkal, že to bylo za 1700. Mám za to. Tak jo. No. Jako na testu jsme hodně potkávali 4005, já jsem si říkal, hele, proč je to? Relativně papír, tak tam je mohl taky dostat docela slušnou ránu. Jsem si jakože říkal spod, pánové, projeta. No jako... Takhle pěkně tyho tam stojí, ta tak. Jsem si říkal, jej dopředu, bohužel ne, takže dostal jenom za 364. S plešem, ale ještě že nejel dopředu, že by dostal ještě za mý, tak vlastně tam zůstal stát a teda letěla jenom o kousíček vedle. To jsme si říkal, ty pičo, tady půjde pušou, je to 4-7, no tak už mě začíná být jako jasný, že tady to asi bude docela hardcore bitva, tak type. Nabíjíme. Ten type má furt takový HPček. Tak do boku za 395, no. Já jsem si říkal, že zkusím pomoct tou 705. A uvidíme, jak to dopadne. 705 má kouká malý dělo. Tady 5 je mrtvej, to je dobře. Říkal, že jako bych to docela rád zkusil tu 705. Tak do bůčku pěkně za 400 pade. Nějaký asisty tam taky padají konečně. Máme nějakou taky stun assist. Takže už máme na střílen 3-6 lidi. Máme na střílen 3-6. A ještě furt je tady hodně HPček. Jsem si teďka všiml, že tady vlastně pušil. Tak jsem si říkal jako, že ty krásno tu 4005, kámo, do ty otočený věže, pojď. Tady se rozjel dopředu, no tak jsem si říkal, že pojď. Bohužel jenom za 164. Tak jsem si říkal jako, kámo, ty musíš dostat, ty musíš dostat. Krásně na ty otočený věže, má 900 HP, jsem si říkal Zekirovi, co myslíš Zekir, padne tam ta rána za těch 9 kill? No teďka, to asi schválně poslední ty to viděl, že jsem to fakt říkal, že jsem to docela dobře odhadnul, takže nabíjíme, střílíme a fakt dělal za těch 9 kg jsem mu to tam poslal, kámo. Prostě. Taky chytil takovej výtlem, to jste museli slyšet, taky chytil. Byl fakt docela jako zajímavý. Tak, proč je to dead? No jenom, že už je naživu jenom prase. Taj, který teďka zabije jednu 4005. No a já, a od nich je ještě taj. 60 TPčko a 4005 s artinou. Jako. On si říkal, jako, že mám připraveno nabito. Jako říkal jsem si, tak uvidíme. Uvidíme, jak to bude vypadat. No, jako fakt jsem čekal, tyjo, co se tady spotne u té cihelny. Tady je TPčka, bohužel nevidím, tak jsem si říkal, jako, že by mohl píknout, teoreticky.
Kdy tady byl kill Taito? No, že už se nažil jenom já a ten type. Tak jsem si říkal, že mu tady musím pomoct tou 4500. Martina vystřelená. Kill. Type má hufnici, takže mu dal za 1400. Tak jsem si říkal, pojď, bude kill, bude kill. Bohužel se rozděl. Takže dostal jenom za 117. A Bčko se, no asi já asi se trefil. No i když. Tak zase Martina. Tak jsem si říkal, že jako tu 4500 jsem si docela rád zabil. Type se netrefil. Ta 4500 musela střílet normální Ečka, takže 4500 down. A tady jede TPčko, jak jsem si říkal jako že sakra, tyhle, snad ten type bude trošku inteligentní a nechá se zabít. Tarty, jinak ho tam prostě furt prca. Takže už máme nastřílenou pětku lidi, 5000 damage máme nastřílenou. Tam hodně udělala ta 4500 za toho litra. A i tak jako, tak tady naštěstí type ho vyřešil. A jsem si říkal, no tak teďka kde bude ten druhý type? A Artina. Tady mě ten type kliká, jakože tam je ta Arty. Tak jako jsem se tam přemířil. Jako říkal jsem si, no doufám, že bude tady na té straně, jestli na té druhé straně ty násypky, no tak se mi to rozmíří, protože tam nemám výseč. Tak jsem mu jako klikal, že jsem připravený k palbě. Jenomže sledujte, co se teďka stane. Jo, každou chvíli. Všimněte si minimapy. Jo, já tam teda teďka mířím. Type tam jede, aby to spoto. Já jsem připravený. Ale... Co čert nechtěl, to se stalo. A stalo se přesně to, že... Kuňa tak kdy. Ten type je tím křovin, takže... No, to hraje docela dobře. Jo, teď. Vidíte? Martina se spotla až teďka. Tady na bázi u mě. Tak jsem se ho dal na automatiku a říkal jsem si. Pojď, pojď, pojď. Uf, kámo, kdybych to nedal. Ty píčo, bych se asi posral. Taky tady chytil výklem, jako co jsem to právě udělal. A říkal jsem si. Jako. Co teď? Jako ten type tady svítí, no, tak jako jsem si říkal, pojď kámo, tady to musím dát, musím mu pomoct. Kámo, tady to se dá vyhrát, tady ta hra. Bohužel. Kdybych se trefil, tak ten type mohl být mrtvej. Trefit se prostě jenom, tak ten type mohl být mrtvej. Jako, 140 HPček bych dal. No, takže já už mám nastříleno 5,7800 nastanováno, takže jako máme přes 7000 kombajn. Už lidi. Přes 7000 kombajn. Jo, prostě. Já říkám, tam hodně dělá hodně ta 4500, ale takhle. Jak tady dostal za těch 966. To udělalo hodně. Nebej to, jak bych vlastně měl teďka na celou pětku. No, klidně o 1000 míň, no jako. Ale jsem si říkal, že si zkusím trošku přejet, tady o těch křoví, co tady jsou. Takže uvidíme. No, se mě tady trošku radí, jak jako to tady zahrát. Jestli na něco zkusit tady najít do tohohle křoví a... A teď jsem si říkal, ty píč, ale to neposlal. Jako mě taky říká, že se schovám za ten barák. No, že tady se pořádně schovat nejde. Tak jsem tady jako čekal. No, jako...
Říkal jsem si, tyjo, teďka jenom počkat a doufal jsem, že ten type přejede od té vesnice. A jsem mi schodil ten strom, to jsem zrovna moc nechtěl. Škoda, bych toho typa trefil, tak, tak to mohlo být docela zajímavý. No, překry už máme. Tady jsem si říkal, ty píčo. Koláhal jsem, jestli mám zkusit tu automatiku nebo tady to, nakonec jsem si řekl, že zkusím Gčko. A se uvidíte, co se stane. Type mě mine. A já mu dám za 90, kámo, za 90. Prostě nemohl jsem tím splashem dát za víc. Ne, prostě já mu dám za 90, takže mu zůstane 50 HPček, kámo. Jako jsem si říkal, že tady jsem v píči. Jako, nabíjím ještě, jsem v píči. No taky že jo. Kámo, za 90 mu prostě dám, ty jo. Prostě ten type nemohl dát za víc. Jako jsem byl docela nasraný, protože jako tady to se dá v klidu ještě vyhrát. Prostě já mu dám za 90, kámo, nemohl jsem tím splashem dát víc. Kurní fix 140 HPček, nebo kdyby ho trefil tou první ranou, tak to taky mohlo být dobrý. Tak by ho taky, tak by jsem to, tak by ho vlastně potom ten type zabil, kdyby ho trefil. Vlastně 140 by dal, by on dal za 342. A já bych mu dal za nějaký možná 200 a to by šlo. Jako jo, aby se dalo ještě vyhrát, tady to jsem. Kurňa fix, to mě nasralo tady ta hra, to se dalo krásně vyhrát. No nic, jako z mé strany 5800 nastříleno, 800 nastanováno, jako GV stovka na otevřený mapě. Měli jste možnost si nastřílet, ale až teďka až na ten konec RNGčko přálo. No nic, takže to byl ta poslední replay, takže já vám děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbily ty bitvy a no, zase někdy u další ukázky jiných povedených replayů zatím. Ahoj.